natočím. Zkoušel jsem líh, zkoušel jsem silikon, zkoušel jsem čistič, zkoušel jsem tenhle čistič a izopropyl alkohol. Ten měl nejlepší účinek z těch všech chemií, co jsou tady, ale úplně nejlepší jar. A než to vyčistím jarem, tyhle ty 4 plosky, tak jenom ukážu, jak to vrže. Všechny 4. Tak a teď je vyčistím jarem. Stačí vyloženě takhle na kartáček. Úplně jednoduše. Možná tam tu práci největší odvede ten silon na tom kartáčku, ale faktem je, že když to potom takhle utřu a zkusím znovu, tak už to nedělá.